Oi!
Jo, jo, a úplně to zastaví ten vlak. Tak já mě nebudu hrát při posrat, jo? Takže na prvním kurtu bude zápas ještě o umístění. Zrovna to vyšlo dobře, takže uvidíte zápas o 9. místo repre 15 a repre 19. Se to rozdají o 9. místo. A pak přijde na čtvrtfinále. Na zadním kurtu bude technická četa kropit už. Pořádně prolej, prosím. Nebo tam není odehráno ještě? Je, ne, je. Zadní kurt můžeme prolejt pořádně vodou. Tady dohraju set a hnedka půjdeme na ten, na to umístění 15 a 19.
Takže se připraví to repre 19 a 15 o umístění. Trenéři si dají souboj. Takže máme odehráno. Jo, můžeme na to hned, Máro. Takže zápas o...